a můžeme začít o stárnutí. Myslím, že všichni víme, že vlastně to stárnutí nechceme. Tak nějak. Ano, a v dnešní době různých úprav všeho možného je to takový jako hezky zahrabané téma. Kdo ale se dívá životu do tváře a žije ho, tak ví, že stárnutí k tomu patří a že vlastně jde jenom o to dobře přijmout a dobře prožít. A doufám, že se mi podaří touto přednáškou k tomu přispět. Díky pomíjivosti. Bez ní by pohyb ustal a svět by zmizel náhle, vráz. Nerodily by se děti, nevyrostl strom. My bychom se nesetkali. Díky pomíjivosti žije naděje. Stárnutí souvisí s tím, že je vše stále v pohybu a v proměnách. Vlastně stárnutí se netýká nás, co jsme už plus hodně, ale stárnutí se týká každého tvora, který se právě narodí. Protože ten čas plyne. My vnímáme nějakou změnu. A ta změna u nás v naší kultuře souvisí nejčastěji s tím, že klesá výkon. Prostě už nestíháme tolik, už nemáme takovou sílu, už nemáme tu rychlost, už všechno mi tak trvá. Ano. A tak jsem si řekla, že to na tom postavím, tu přednášku, abych zase se držela toho, že mám 3 body osnovy. Protože podle fyzikální poučky výkon se rovná, teď jsem to dala, jo, síla krát dráha krát čas. A to jsou přesně ty věci, kterých se to týká. Ano. A první je síla. Prostě už tu sílu nemám. To je, dlouho se to dá jako potlačit nebo zamaskovat nebo něco, ale v určitém okamžiku skutečně přijdete na to, že jako tu sílu už nemám. Tam je první naše výbava. Každý z nás se narodí nějak vybavený. Dostaneme prostě do života něco. A ta výbava je velmi originální. A nedá se říct, no tak do 50 jako každý je ještě super, no pak to začne někde klesat. A jo, to není pravda. Znáte ty 80letý staříky, co prostě ještě pořád chodí všude, jako chodili a daří se jim, jak se jim dařilo. Ano, kamarádi už sice zemřeli, ale oni prostě pořád tady jsou a živí jsou a veselí. Prostě to je dar, každý jako ten úbytek té síly se objeví u každého jindy. Někdy to přijde dokonce i velmi rychle a je potřeba, vlastně co je potřeba? Za prvý je potřeba to ucítit a začít s tím pracovat. Tady je jedna důležitá fotografie, kterou tedy doporučím všem. A to je tahle fotografie, která to vyjadřuje moc hezky. A totiž nezbývá, než zhospodařit s tím, co zbývá. A je to vlastně o tom dobrém hospodaření. Jo? Já vím, že té síly je méně a tím pádem si musím tu nálož nějak uspůsobit, aby se to dalo. Jo? Tak. Takže ta výbava je v tom zásadní a když zjistím například, že jsem hypermobilní, tak je důležité tu sílu přiměřeně k tomu užívat nebo se s něčím kloubit.
Jo, příliš naposilované svaly například ničí klouby. Takže když jako chcete mít tu sílu a moc se naposilujete, tak si zničíte něco jiného. Takže ono se to nedá prostě tak jako, že tu sílu můžeme osudu ukrást. Ano? To další je právě naučit se s ní hospodařit. A to znamená například umět odpočinout. A to vůbec není jednoduchá věc. Ano, protože my jsme nastavení na výkon a jsou lidi, kteří prostě jsou tak vychovaní, že neumí odpočinout, protože když si sednou, tak mají špatný svědomí, že sedějí. Jo, to jako vůbec není legrace. A někteří to mají jako tak pod kůží, že opravdu to neumí. I tím neklidem. Navíc ta doba je neklidná. Jo, když si uvědomím, to přijde ještě u toho času, když si uvědomím, jako dřív byla ta doba opravdu klidnější, už jenom tou rychlostí přepravy. Jednou jsem jela, to bylo na konci loňského roku, jsem jela rychlíkem a tam byl ten takový dobrý rychlík, takový ten opravdu rychlej. Tam byla taková obrazovka a tam bylo 210 kilometrů. Jsem si říkala, ale už se nemůžu koukat z okna, protože to už jenom tak lítá, že vlastně nevidím. Jo, že už se nedokážu prohlídnout tu krajinu. Takže to zrychlení je markantní a my na to nejsme uspůsobení. A ta rychlost sama unavuje. To bylo zajímavé, vlastně můj tatínek, pan profesor, sledovat zprávy v televizi patřilo k večernímu programu. To je potřeba. A občas se podívat na nějaký vybraný film. A nakonec to už nechtěl, protože se to tak zrychlilo, že už tomu nerozuměl. Jo, tak jednak on se zpomalil, samozřejmě, ale je pravda, že třeba jenom řeč v rádiu se velice zrychlila. Že to jako nepobere člověk. Takže to zrychlení je markantní a když nám ubývají síly, tak potřebujeme co? Zpomalit. A hlavně odpočinout. Odpočinout znamená prostě přestat něco dělat. A mám jednu kamarádku, kterou pořád jako jí říkám, ale odpočiň si. A ona si lehne a ty ruce dělají tohle. Jo, to znamená, že ona vlastně neumí to vypnout. Jo, odpočinout opravdu není samozřejmost pro někoho a musíme se to učit. Já jsem měla několik přednášek o dechu, někde jsou na YouTube, to si prosím dohledejte, pokud budete chtít. Ale cestou dechu je jedna z dobrých cest. Prostě opravdu začít pomalu, zhluboka dýchat a vědět o tom. Být u toho dechu, protože to se nic moc dalšího dělat nemusí. Jo? A rozdělit si, právě hospodařit tou silou znamená rozdělit si ten čas. Rozdělit si ten aktivní čas na více částí s pauzami. Prostě si sednout, lépe je lehnout, protože ta vertikální poloha sama o sobě něco od nás vyžaduje. Jo, tohle je vlastně nejaktivnější poloha. Vy už jste tak jako napůl vypnutý, protože jste si sednete a já když chodím, tak je to ještě aktivnější. No, takže opravdu odpočinková poloha je leh. Ani ne sed. Když si vezmete i proto, a to se podívejte na přednášku o sezení, myslím, že jedna byla, že vlastně tak, jak většina z vás sedí, tak si vlastně tisknete plíce a břicho. Je to tohleto. Ano, tady nemůžete ani dýchat a tady je to pod tlakem.
Takže jak si máte odpočinout, když nemůžete dýchat a když si zvětšujete vnitřní tlak. To není opravdu odpočinková poloha. Proto leh, prostě leh. Tam nic nikoho netlačí. Stopy života také patří vlastně do toho, co někdy přispěje ke stárnutí nebo ke snížení výkonu. To může být cokoliv. Nedávno jsem pracovala s člověkem, který je okolo 60 a prostě od prvního okamžiku jsem věděla, ten člověk je opravdu vyčerpaný. Jo? A je to stopa jeho práce, on dělá těžkou práci, fyzickou, nosí těžké věci rukama. Vlastně je to takový starodávný řemeslo, který dělá a neumí přestat. Takže opravdu jako vyčerpanýho člověka s udřenýma tlapama. To už dneska je vzácnost. Jo? To vyčerpání, ale ta únava, ty stopy života můžou být nejrůznější, kde prostě spotřebujete svoji sílu. Můžou to být nemoci, můžou to být úrazy, to samozřejmě taky. Jo, takže ty stopy života, život se do nás zapisuje. Všechno, co prožijeme, tak vlastně sebou svým způsobem neseme. Je ale důležité to umět nějak zpracovat, aby nás to právě, já řeknu, nesežralo. Jo? I z té nemoci, když zanechá stopy, tak nějak se s tím vyrovnat, přijmout to, aktivně to zpracovat, že to není něco, s čím, co nesu jako ranec na zádech, ale že je to něco, na čem mohu vyrůst. To je jedna důležitá věc. Ty stopy, vlastně život nás přivede do nejrůznějších situací. Uděláme i chyby, kdo je neudělá. Ale když nějakou zkušenost udělám, tak je důležité se z toho něco naučit. A pak je to vždycky dobře. I to nejhorší, co vás potká, když se z toho něco naučíte pozitivního, opravdu naučíte, tak to vlastně byl přínos. Jo? To je hodně důležitý. Je hodně lidí, kteří prostě někde v minulosti se zaseknou a pořád to opakují. Jakože ona mi tohle a to já jí nemůžu zapomenout a teď to jede a pořád jí to žere. Pokud to nespracujete na to, že vy jste z toho vyšli a něco jste se sebou udělali, naučili jste se, něco se změnilo, tak vlastně na tom ztrácíte své síly. To je právě to, že když stárnutí pojmeme jako změnu, něco, co se můžeme naučit, tak vlastně tak je to zajímavý. Tak je to vlastně hodně zajímavý a dobrý, protože každý den mi může něco přinést. Pokud nejdu životem tak jako tady ucpaná, tady ucpaná, tady ucpaná, ano, jako pokud vnímám, koho jsem měla čest tady z přátel učit, tak vědí, že kladu důraz na vnímání a kvalitu vnímání, protože to je to, čím žijeme. Když vnímáme, když jsme schopni vidět i maličkosti. To je taky jeden z momentů toho stárnutí, že tím, jak ubývají síly a my se zpomalujeme, tak ale máme mnohem víc času se okolo sebe podívat. A to je vlastně ohromně dobře, protože jako mladí jsme takhle jako letěli, protože bylo spousta
co bylo jako na programu a tohle a tamhleto a ještě něco, to už teďko nejde, a za to se můžeme podívat, poslechnout, zastavit se, uslyšet tu řeku, jak tamhle dole šumí. To je prostě dar. To je dar. Kolikrát jsem si říkala, když jsem takhle jako stála při práci a koukla z okna a tam svítilo sluníčko, já jsem si říkala, já bych tak chtěla být teďko venku. A teď můžu. A to je skvělý. To je prostě skvělý. A kontext. To je, že vlastně my nejsme izolovaný jednotky, takhle každý ve své bublině. Teda začíná to tak vypadat. Jo, začíná to tak vypadat, protože lidi, potkáváte ty lidi, co vás nevidějí, protože takhle jako někam, vás neslyšejí, protože tadyhle jsou jako na nějaký jiný vlně. Případně vás nevidějí, protože jdou takhle, to taky jako je úžasný. Já se divím, že ještě je nic nepřejelo, jako je to někdy docela zajímavý. Takže nevidí, neslyší. A kde jsem se zasekla? Jo, že nejsme ty entity. Jo, a jak se říká ten atomizovaný svět, tak ano, ono to tak vypadá, ale vlastně to ve skutečnosti tak není. Vlastně my žijeme všichni díky tomu, že tady jsou ty ostatní a že tady jsou ty stromy a že tady je ta střecha nad hlavou. A tenhle kontext taky znamená něco v našem životě, jako co se týká, jestli jsme vysílení, jestli nejsme vysílení, kolik máme rezerv. Že to není jenom ohraničený na tu osobu, ale taky na ty okolnosti toho života. Jo? Když máte tchýni, která vás každý den buzeruje, tak to je těžký. Jo? To je takový příběh, jako u nás v Rakousku ještě na vesnici, kde jsou sedláci, kde jako se to dědí ještě pořád, tak někdy ten kontext je takový jako klasický, že tedy přivdaná mladá selka se musí starat o tu tchyni, která už ji buzeruje několik desetiletí a teď leží v posteli, ale pořád ji buzeruje. A to už jako ta mladá, která už mezi tím není taky mladá, ale už je taky babičkou, tak už jako jí docházejí síly. Jo, takže ten kontext, ve kterém žijeme, samozřejmě hraje taky roli. Jo? Takže, a teď se dostaneme k tématu rezerv. Když jsme mladí a zdraví, pozor, když jsme mladí a zdraví, tak máme poměrně velké rezervy. A tyhle rezervy, jako někdo si je vyčerpá rychle, ale někdo si s nima hospodaří lépe a vydrží mu jako déle. Ale přesto ty rezervy prostě někdy začnou docházet. Dneska už nemám takovou trému, ale vím, že zítra budu odepsaná. Zítra po mně, prosím, nikdo nic nechtějte. Jo? Protože prostě já dojedu ty síly a pak potřebuju tak někdy i 2, i 3 dny, než se zase otřepu a můžu normálně fungovat. Jo? A to je důležité vlastně cítit. Zase je to o tom vnímání a ne si nalhávat, ale opravdu cítit, že fakt jako zítra ne. Zítra ne. Zítra je odpočinek. Zacházet s únavou je důležitá věc. A připustit si, proč ne? Proč nemůžu být unavená, prosím vás? Proč ne? Co mi v tom brání? Vlastně většinou jenom já sama. Protože přece ještě tohle je potřeba a tamhle to je potřeba, ale to je pořád. A když to nebude,
stane se opravdu něco. Jo? Většinou, když to tak dobře zcenzurujeme, tak ono se tolik nestane. A možná se objeví jiný prostor, kdy vlastně si řekneme, aha, tak teď to jde, tak to doženu. Protože to jde samo od sebe. A tak proč ne? Jo? Je to trošku otevřít ten obzor a nejet pořád v těch stejných kolejích. A je to zase o tom, že stárnutí se musíme učit. Jo? Prostě se učit. To je... Takže vlastně jsme pořád začátečníci. A to je dobrý, ne? Jo? Tady vložím jednu historku, která mě opravdu mě to dojalo vlastně k slzám a uvědomila jsem si, že naše kultura je na to trochu chudá. Mám jednu z vlastně kurdské přátele a ta jedna část té rodiny se odstěhovala několik set kilometrů pryč a já jsem potom slíbila, že zajedu, tak jsem volala Riádovi, že teda přijedu. A on říká, my se na tebe tak těšíme. Víš, ty staří nám tady tak chybí. A já si myslím, že mě upadne takhle jako ten telefon od ucha. Takhle mě stály slzy v očích a říká si, to je krásný. Prostě já jsem pro ně ta babička a strašně jim chybím. Jo, že ty staří, to je kvalita. To je kvalita, prosím vás, kterou ale my neumíme úplně žít. A je to v té paměti. A to se dostávám k druhému tématu, což je dráha. Ale nepojmu to jako dráhu, protože dráha je taky prostor, že jo? To je takhle. Takhle je dráha, ale my vlastně v tom životě se pohybujeme jako nejrůznějšími směry, někdy nahoru, někdy dolů, taky, to se taky stává. A takže já to pojmu jako prostor. Ano, pohyb v prostoru. A my, když jsme staří, tak vlastně máme v tom pohybu životem, jakoby, tak před náma už je toho trochu míň. Sice nevíme kolik, ale už jako cítíme, že je toho tady prostě míň, než toho bylo před 50 lety, to rozhodně. Ale za náma je veliký prostor. A ten my vlastně málo vnímáme a je to velká škoda. Vzpomeňte si na ty babičky, co vyprávěly. Jo, to bylo tenkrát, když jsme s těma krávama byli na poli a přišla ta bouřka a tak. Ale tahle ta kultura úplně zanikla. A ty babičky už neumějí vyprávět ty příběhy, jak byly někde. Takže já, když jako se tak jako zastavím a teď jdu to zpátku a teď objevuju, jak je to hezký, ty příběhy znova vytáhnout a vyprávět. A je to vlastně zajímavý. A jak vlastně sama si uvědomuju, jak bohatý život to je, když si to umím vlastně i pro sebe zpracovat. Jo, kolik jsme toho prožili, prosím vás. I ty mladí už toho mají spoustu za sebou. Ty už byli tamhle a ještě někde. Jo, tak když si to zpracujeme a můžeme to... Jo, my jsme vlastně v té konzumní společnosti, s tím to souvisí. Jedeme pořád dopředu. A všude musíme být a všechno musíme vidět, ale vůbec to nespracujeme. Jo, to jsou takové jako příběhy, které jsme prožili a které jsou krásný si je znova objevit a zpracovat. Protože ty příběhy můžou být krásný vyprávění pro někoho, a to je pravda, smutná pravda, kdo takový svět
už nemá šanci vidět. Jo, ten svět se strašně rychle mění. A tím sice jako pořád ten čas před námi se tím neprodlouží, ale my vlastně máme velký bohatství. Tak ho nezapomenout a nezahrabat a nepostrácet. Jo? Protože to je součást našeho života. Nejenom to, co máme před sebou, ale taky to, co máme za sebou. A je to velký bohatství. Ale musíme se to naučit. A jako naučit se třeba vyprávět, to je prostě potřeba si k tomu tak jako sednout a to vnouče mít takhle u sebe a začít mu někde vyprávět. A je to fajn. Tak. Takže se dostáváme do toho prostoru. A ten prostor taky se začíná měnit a my máme pořád potřebu jako tamhle se ještě podívat. To jako se děje mně, to jako neparoduju nikoho. Já mám někdy potíž, když je jako takový trochu sem tam týden, tak potom jsem si fakt zastavit a říct si, tak jako co bylo v pondělí a co bylo v úterý, protože se mi to zpřeházelo. Jo, to jako mám opravdu svoji vlastní zkušenost, když je to moc nahusto. A říkám si, vlastně dobře zvládám to, kam sama pěšky dojdu. Tak ten prostor, kam já sama pěšky dojdu, ten zvládám. Jo, to, co musím dojet těch přes 200 kilometrů sem a zase potom zpátky, tak zvládám jenom po známých cestách, protože ty už znám trošku nazpaměť, takže vím, že jako po Voticích přijdou Sedlčany, pak Příbram a pak do Břichovice. Tak to jako taky ještě, to je dobrý. Ale běda, když je objížďka. To už tak dobrý není. Takže vlastně ten dobrý prostor je to, co dojdu. Zajímavý fenomén v tom prostoru je závrať. Závrati jako s přibývajícím věkem vím ze zkušenosti terapeutické, že jako lidé, kteří jsou starší, mají závrat častěji než úplně mladí. A už to vím i ze vlastní zkušenosti. A tam to nejdůležitější je prostě zpomalit. Protože já vím, že když beru takhle zatáčku rychle, no tak když je to dobře rychle, tak mě to bere na druhou stranu. Jo, a já už to znám, takže to je taky to. Když se toho nebojíte a opravdu vnímáte, co se děje, tak vlastně se s tím naučíte zacházet. Takže já, když beru zatáčku hodně rychle, tak vím, že už to jako budu vybírat takhle. A ta noha to ví. Jo? Když na to, ale to je proto, že s tím pracuju. Že jako si to uvědomuju a že to cítím. Proto zase to vnímání je důležité. A kromě toho důležité je vědět, že teda jako pospíchat je hloupost. Protože je to nebezpečný. Protože druhá věc se závratí, prosím vás, to první je hledat pevný bod. Takže když přijde taková jako tak prosím, to nejjistější je si prostě sednout a nehejbat se. Nejčastěji to přejde. A nepropadat panice. Takže když máte pevný bod, tak vlastně není kam spadnout, takže jako nemusím se bát. Jo, proto je to důležité. Jako závrat je takový háklivý téma. Samozřejmě, že může být mnohem dramatičtější závrat, ale to je potom potřeba léčit. Ale takový ty okamžikový, co
jako je ta nejistota a trošku se mi zamotá hlava, tak si to uvědomit, že s tím musím se s tím naučit zacházet. Jo? Takže zastavit se, opřít se, sednout si, pevný bod a počkat. To je důležité. A vědět o tom, že se to může stát. Takže co? Zpomalit. Jo, zase jsme u toho, že ta redukce je... tak, tady mám, jo. Ta nejistota potom přichází, jo. Zase, nejistota stoupá s poklesem vnímání. Když nevnímám dobře své okolí a sebe, nemůžu mít jistotu. Jo? Takže vědět na to, jak na tom jsem, a třeba taky takový jednoduchý věci. Jakože dráhu, kterou jsem dřív ušla za 25 minut, tak dneska si musím nechat 35 až 40. A když si nechám 45, tak je to v pohodě. Jo? Že je to tak? A proč by to muselo být pořád stejně? Když jdu pomalejc, tak si to vlastně víc užiju. A další věc, která je důležitá, je orientace v prostoru. Tak orientace je vůbec velmi individuální. Někteří běžci orientačních závodů to mají dobrý. Ty to mají dobrý. Já, jak už jsem říkala, pokud jedu trasu, kterou jezdím už roky a oni mi ji nezbourají a nepřevedou jinam, tak to dávám. Ale do velkoměst už nejezdím autem. To nemá smysl, protože bych se jenom hrozně jako stresovala. No, takže orientace v prostoru klesá. Zase, pokud máme dost času a ten prostor si prozkoumáme, tak to může být úplně v pohodě, ale pokud ten čas nemáme a pouštíme se... Zajímavý jsou lety přes oceán s nějakými časovými posuny. Na to určitě má zase to osobní vybavení. Tam hraje určitě velkou roli. Obdivovala jsem vždycky pana profesora Jandu, který jako z Prahy letěl do New Yorku, pak letěl do Austrálie a prostě pořád byl někde na cestách. Já jsem úplně opačný typ. Mně stačí jako časový posun do Anglie a mám několik dní s tím práci, než se zadaptuju. Amerika byla pro mě jako docela velká zátěž, to mě trvalo několik dní, než jako jsem byla schopná normálně přemýšlet a to tež zase zpátky. Prostě nejsem na to vybavená. Jo, takže tam jednou jsme byli v Indii a první noc jsem měla horečky. Protože jsem vůbec nedala. Jo, tak jako důležitý je vědět, jak jsem vybavená. A já vím, že prostě kolem té země koule lítat nepotřebuju a nebudu. Možná transatlantickým parníkem, že bych to dala, že je to dostatečně pomalý. A já bych se za tu dobu prostě adaptovala. Ale jako, jo, přijmout i to, že na to nemám. Navíc nemám na to, abych se přes různý displeje zaregistrovala do letadla. Na to taky nemám. Takže s Pánem Bohem. Mně to takhle stačí. Já to říkám vlastně protože jako v téhle době musíme prostě všichni jít s dobou. Jo, když tohle neumíš, tak jak můžeš žít? No můžu. A docela spokojeně. A je důležité to vědět. Jako se nemusím cítit ani omezená, ani jako nedostatečná pro tuhletu dobu, protože tak
Dobrý, ne? Můžeme spokojeně žít a můžeme i plně žít. Bez toho, že konzumujeme všechno, co tahle doba nabízí. Ona nabízí zbytečně moc. A to zbytečně moc znamená, že to ani nestrávíme, ani nevyužijeme. Jo, takže jsme takhle plní až sem a je to vlastně zbytečný. Protože to, co nespracujeme skutečně po svým, tak vlastně je ztracený život. A to je dneska běžná věc. Pozornost k maličkostem. To je vlastně důležitá součást stárnutí. A je to i to, co současně přichází jako bohatství, když zpomalíme. Protože ty maličkosti, když jsme rychlí, tak jsou jako šmouha. Takhle to mine a je to pryč. A vůbec nic nevíme. A neprožijeme. Ale mít radost z toho, dneska jsem u Petry u Vrátek uviděla sněženky a už tam lezou tulipány, všimla jsi? Jo, už tam takhle jako ty trojuhelníčky už lezou ze země. To je prostě krása. Takže topoly už jako házejí hnědy na zem pomalu. Takže pod námi teče ta řeka. A pořád je jiná. Tady máte fotky, jak to tady vypadalo. Za různých dob. I ta povodeň tam je. Prostě všímat si. Dneska bylo krásný nebe. Já jsem vlastně jela a jak se střídaly mraky, tak chvíli pršelo, pak zase nepršelo, byly díry modrý a ty mraky měly nejrůznější odstíny a bylo vidět do dálky, kde prší, kde svítí sluníčko. Ty obzory se velmi měnily. To je prostě krása, my můžeme stát na jednom místě a koukat na mraky. A to je krásný. Jo? Všímat si maličkostí. Maličkostí třeba si uvědomit, když beru do ruky čajovou misku, odkud je? Kde jsem k ní přišla? Jaký je její příběh? Kde se mnou byla? A proč si ji beru zrovna dnes? Pak je to jiný. A být tady a teď. V té přítomnosti. Uvědomte si, když si promítnete svůj den od rána do večera, kolikrát za ten den jste tam, kde jste, v okamžiku, kde jste, a kolikrát jste někde úplně jinde. V televizi jste někde úplně jinde. V knihách jste někde úplně jinde. V jiném příběhu, ne ve vašem. Ve filmu. Někdy i v hudbě. A kolik toho do sebe tlačíme. Kolikrát, jako já odebírám jeden týdeník za týden. To jsou jediné moje noviny. Abych teda úplně nevyprchala z tohohle současného světa. A někdy si říkám, jo, tohle by mohlo být zajímavý, a když to dočtu, si říkám, jsem číst nemusela. Jo, a to není tak zřídka. Takže jako být tady a teď musíme se to učit. Protože jsme od malička vedený k tomu, abychom byli pořád někde jinde.
protože. Je to důležitý taky v práci. Jako, pokud má člověk štěstí, že má práci, která ho uspokojuje, tak vlastně je to krásný být tam a netrápit se věcmi, které jsou někde jinde, nebo jenom v našich představách. Co kdyby něco náhodou? Ano, to taky je vlastně hodně zátěžový. Jo, jsou lidi, kteří něco dělají, protože kdyby náhodou se něco a on mi za to a jo, takový ty, co kdyby, znáte 4 dohody? Jo, netvořme si domněnky. Ty domněnky, to je to, co nás vlastně vede pryč. Jo, netvořme si domněnky. Doplňte si vzdělání, kdo neznáte 4 dohody. A já myslím, že to je tak známý, že už 4 dohody jsou výborný. Jsou výborný. Takže tady a teď. No. Ja. A dostáváme se tedy, takže jsme probrali sílu, prostor a jsme v čase. A to už se prolnulo, že teda ten čas znamená zpomalení. Důležitý moment je si uvědomit, co se děje, když spěcháme. To je hodně důležitý. Protože jako, když nepřijmeme to zpomalení, tak vlastně se nutíme spěchat, protože jsme pomalejší. Ano? A ten spěch dělá několik věcí a když si to uvědomíme, tak konečně snad zpomalíme. Za prvé zkrátí dech, zúží dech. Jakmile začnete spěchat, tak už nemůžete volně dýchat. Takže vám to vlastně odebere dech. Přitom byste ho potřebovali na to zrychlení. Jo? Ale ono se stane opak. A může to dojít až do toho, že vlastně se omezí vnitřní zásobování. Jo? Takže vy se vyčerpáváte skutečně jako tím, že ten krevní oběh a to srdíčko a tak dále, že vlastně si zhoršíte vnitřní podmínky fyzické. To prostý zásobování. Ano? Takže spěch je opravdu špatný. Nespěchejte. To se hezky řekne, že? Jo? Takže zase se dostaneme k tomu, že je potřeba o tom přemýšlet, vnímat to. A teď řeknu něco jako protimluv. I spěchat se musím naučit. Jo? Jako já vím, že to nemám dělat. To je první. Dobře. Někdy se mi to ale stane. No, tak vím, že se musím hodně nadechnout, ten prostor nestratit, začít používat veškerý pomocníky, který mám, což je 10 prstů na nohou. Jo? A tam musím mít jiný boty, tam musím mít takovýhle boty, abych je mohla používat. Takže ono to chce spoustu věcí přídatných, abych teda mohla ještě chvíli spěchat. A že pokud spěchám, tak to vydržím tak na vzdálenost 10 minut. Dál ne a už to nedělám. Protože jako, no, tohle vyčerpání mě jednou stálo takový bolesti ve vlaku. Já jsem ho teda chytla. No ale potom jsem si říkala, tak tohle už ne. Tohle už ne. Fakt. Jo, že spěch je jedna z nejhorších věcí, které si můžeme udělat. Nespěchejme. Fakt to nestojí za to. Jakmile začnete cítit, že ten dech jako už radši to nechte. A je to o tom zase být tady a teď a uvědomit si, že mám-li před sebou tento program, takže jako
to už nevyjde. To už nevyjde. A je to. S tou minulostí ještě je jedna důležitá taková věc. A to je odpustit. Odpustit, jako co bylo před 20 lety, před 30 lety, já můžu říkat ještě víc. A pořád si to táhnout sebou. Jako to... Jednou si člověk může položit otázku a stojí to za to? Ale odpuštění není jenom, že to teda tak jo, tak konec, hotovo, ale je to o tom to pustit. Prostě to pustit. A to není úplně jednoduchý. Je to velká úleva. Je to opravdu velká úleva. Někdy se to podaří takovou náhodou. A je to najednou takový jako obrovský svobodný prostor. A velká úleva. Takže je moudré. Není to lehké. To ne, někdy to jako dá docela zabrat. Někdy je dobrý, když máte nějakého pomocníka k tomu. To nemusí být nutně psychoterapeut, může to být někdy dobrý přítel. Podle toho, kde jo, můžete. Prostě netahejme zbytečné věci, které už se nedají řešit. Protože třeba ten člověk, kterýho se to týká, už nežije a už se s ním teda nesednu ke stolu, abychom si to teda hezky vyříkali, když to teda potřebujeme. A odpustit je velká úleva, velký dar. A velké světlo. Tak. A paměť. Paměť. Děkuju za ty úsměvy. Ano, mám s tím dobrou zkušenost a je zajímavý a to je, člověk se opravdu učí. Jako stárnutí je docela zábava, když se do toho člověk pustí, protože jak jako to zakulišit, když si nevzpomenu, aby na to nikdo nepřišel, to jako je takové jako výtvarné umění. A je to někdy docela dobrodružný a když to člověk vezme s humorem, tak jako je to dobrý. A druhá věc je jako připustit, že fakt nevím. Takže i dneska jsem se několika lidí zeptala, jako vím, ano, vím, že se známe, ale nevím, kdo jsi. Asi tak. Takže to jsem se naučila taky. Ne, že to musí každý tak dělat. Jo? Obě cesty jsou přípustné, některá, jako někdy to trošku kolabuje. Ale ano, zapomínáme. Mně vždycky pomůže kontext. Jo? Já když si vzpomenu na nějakou souvislost, tak už jako to funguje líp. Takže já se pohybuju hodně v tom, že si dovedu odvodit nějaké souvislosti. Pak se někdy vynoří ta vzpomínka celá. Tak to je moje zacházení s tím, že ty mezery paměti jako... Zajímavý je, že když jsem unavená, tak se to prudce horší. Což je dobré vědět. A můžu říct, promiň, já jsem unavená. A je to. Jo. A když si odpočinu, tak vlastně funguju líp.
I to je důvod, proč si máme odpočinout. Jo, proč se trápit, jako jsem unavená, tohle nejde, tohle už taky dneska nejde. Tak si jdu lehnout a vyspat se. Protože to je to nejlepší řešení. A ne ještě si říct, tak já si musím dát půl hodinky gymnastiky paměti. Už vůbec nedám. Jo? Jako připustit si, že ano, tak to je. A s tím se dá ještě vlastně spokojeně žít. Protože když já budu si dělat pořád jenom další stres, že jako tohle už neumím a tohle už neumím a tohle už taky nejde, tak teda fakt já už nestojím za nic. Ale to není dobrý postoj. To fakt není dobrý, protože co se mi potom ráno bude špatně vstávat do toho dalšího dne, kdy nestojím za nic. Rozumíte mi? Jako já stojím pořád ještě za něco. Ne za všecko, no, tak. Ale kdo stojí za všecko? Za všecky prachy. Jo? Vlastně vzít to v té realitě, ale uvědomit si taky, že máme co dávat. To je hodně důležitý. A když si najdete tu chvíli, kdy to můžete dávat, tak je to vlastně to neocenitelné. To, co je opravdu ten poklad, který není ani v televizi, ani v knize, ani nikde. A je to vlastně to, co hodně dneska chybí, a to jsou ty kořeny. Jo? Co vyprávěla moje babička a tatínek a máma. A já to můžu dát dál. Když máme na sebe čas, a ten si musíme udělat. Ale když ta babička nemá čas, protože trénuje paměť, jo? A ty vnoučata někde musí letět do Ameriky, tak je to takový jako těžký. Ale je na tom potřeba ze všech stran prostě pracovat. Z té babičky i z těch vnoučat. A ono se to může někde sejít. Jo? V tom je to mít na sebe čas. A pak ten čas může být hezký, když nepřehlédneme ty drobnosti, že zrovna teď je ta příležitost to vyprávět. A pak ty děcka sedí a jsou šťastní, že takovou pohádku ještě nikdy nikdo nevymyslel a nikdo jim to nevyprávěl. Jo? Takže stárnutí je změna. Pořád. Ale my jsme v těch železných košilích zvyků. Tak. Jo? Připustit, že něco bude jinak. Nebo že už je vlastně. Ono už to je jinak. A už to nebude tak, jak to bylo. Ale vlastně to se děje každý den. Každý den je ten den, který už nebude a nikdy předtím nebyl. Takže přemýšlet o tom, co by mohlo být jinak, aby nám bylo líp. Protože nejde o to se ve stáří trápit. To myslím, že ta varianta není. Problém jsou bolesti. To souvisí trošku s výbavou, o které jsem mluvila na začátku. A u bolestí, pokud to nejsou tedy bolesti z důvodu nějaké zákeřné nemoci, tak je vždycky důležitý hledat. Hledat, aktivně hledat, čím si můžu ulevit. A často je to jenom snížení zátěže. Jo? Že vlastně často máme bolesti proto, že prostě si neulevíme. A nebo
najít pomůcky. Najít pomůcky, které nám pomohou. Jo, taková jednoduchá věc je, to jsem si vzpomněla, pro mě ty ruce jsou unavený. Teď už mě teda jako docela unavuje ten mikrofon. Jo, za tu dobu už je těžký. Takže musím vyměnit ruce. Teď to zase funguje. Já jsem jela vařit svým adoptovaným 3 vnukům a vzala jsem si sebou svoje nože. Protože vím, že v tamté kuchyni žádný pořádný nůž není. A já už potřebuji mít ty svoje ostrý nože, aby se mi ty ruce neunavily tolik. Jo, takže ty pomůcky, které máme, které jako nám uleví v té práci, tak to je potřeba vymyslet. Jo? Zároveň existují i pomůcky, třeba tady jsem viděla berle, ano, a pokud takové pomůcky potřebuju, tak se s nima musím naučit žít. Oni se musí stát dobrou součástí mé osobnosti. To je jako rehabilitační poučka, jo, že když má někdo vozík, tak se s ním musí tak žít, že se stane jeho součástí, protože ono potom se v tom může dobře pohybovat. Jo? Takže pokud mám nějaký pomůcky ke svému životu, aby se ulehčil, tak opravdu je musím jako přijmout a žít se s nimi. Pak to jde. Ale pokud ty berle nebo něco mám pořád jako ten tam, co já, jako, jo, ten obraz mého utrpení je ten tam, tak je to těžký. Oni za to nemůžou. Oni jsou tu, aby mi pomohli. A pokud se to jako nejsem schopna zpracovat, tak je to vlastně trápení. Takže naučit se i přijmout tu změnu tak, jak přijde a vlastně vytvořit z toho tu nejlepší, co je možné. Jo, že no, i běhají lidi postižený, takže jako možná se dá i běhat. Taky je důležité nepropadat panice. Jo? Takové věci, jako že mě chytnou jednou bolesti v kříži, no tak stane se, jo, opravdu, jo. A tak jako když už mě to drží několik dní a já si říkám, ježišmarja, ještě pořád. Já si říkám, no tak hele, tak naposled, nebo jednou to trvalo třeba měsíc a taky se z toho dostala. Tak jako si hezky domluvím, proberu to se sebou, jo, zapnu vymýšlení, jo, a ono to třeba trvá díl, ale ta zkušenost, kterou mám, která mi říká, jo, zvládla jsem to, tak když budu poctivě hledat, zase na to přijdu a zase to půjde. To je důležitý. Jo, nepropadat panice a ty zkušenosti vlastně zohlednit. Učte se z vlastní zkušenosti a ne z teoretického vědění. Jo, protože jako že tamhle napsal pan profesor a tamhle pan akademik, případně někdo jiný, jako ten věhlasný, nebo ta věhlasná, já to nebudu tak, jo, nebo to věhlasné, tak jako prosím vás, neberte, nemůžete aplikovat všechno teoretické sami na sebe, vždycky si nad tím popřemýšlíte, protože nikdo z nás není teoretický. Každý z nás je konkrétní. Jo? A ty objevy, které jsou jako někdy zajímavé a neúplně praktické. Hlavně se nedají obecně aplikovat, takže než přijmete to, že budete ráno požívat to a to, protože to někdo doporučil a potom něco ještě provedete a tak, rozmyslete si to 3krát, jestli to pro vás platí. Jo? Taková jako cvičení pro tohle a onohle
poraďte se svým fyzioterapeutem. Důležitý je vědět, že naše tkáně, jako my stárneme, takže naše tkáně samozřejmě stárnou. A jedna z vlastností, která se mění, je elasticita. Jo, ta pružnost. My prostě ve stáří jsme méně pružní. Je to vidět i na těch vráskách, i na té kůži, i na těch svalech. A od určité doby jako posilování svalů, prosím vás, jako to je spíš špatný vtip, než cokoliv jiného. Ale dostat z takového přetrénování ve vyšším věku, to už nemusí být úplně jako fajn. Takže ano, stárneme a je potřeba se naučit s tím v pohodě žít. V pohodě žít, aby nám bylo dobře a nebyli jsme zakyslí, zahořklí. Naopak. Naučit se vlastně poděkovat. Poděkovat za to, co máme za sebou. Za to dobré v každém případě. A pokud jsme se z toho zlého něco naučili, tak taky. Protože pokud jsme se něco naučili, tak to zlé vlastně přineslo něco dobrého. A je toho hodně, za co můžeme být vděční. Když si jenom uvědomíte, že tady všichni sedíme, je nám teplo, neprší na nás. Nikdo na nás nedělá bububu. Venku teče řeka. Tady čistý vzduch. A nikdo z nás nehladoví. Ani nežízní. Já trochu, ale to je v pohodě. Tak vlastně díky Bohu. Díky Bohu. Jo. Za každý dobrý den, který v míru končí, je vlastně díky Bohu. Jedna past je, a to je pohodlí. Pohodlí, prosím vás, ničí mladé i staré. To jo. A trocha nepohodlí je pořád zdravá. Takže jako zalézt do měkkého a čekat, kdo mi co přinese, abych nemusela nic dělat, tak to by mě asi zabilo. Jo, trocha nepohodlí je opravdu životodárná. To je ono. To je životodárný. Takže stárnutí neznamená zahrabat se do pohodlí a čekat. No. Jo? Jistě. Ano, nespěchat, nechat si čas, těšit se ze změn, těšit se z maličkostí, ale ne úplně spohodlnět. Taková ta trocha fyzické práce. Já nevím, co to dělá. Někde se to ztrácí. Ta trocha fyzické práce je úžasně ozdravná. To je hezký. A když mám možnost, jakože teď mám opravdu každodenní možnost si zapálit oheň, nanosit si to dříví, zapálit si oheň, tak to je boží. Děkuju. Ještě znovu otázka u toho spěchání, že jsem řekla, za prvé se zúží dech, a co bylo za druhé? A za druhé byly ty změny vlastně pravděpodobně v krevním oběhu, jo, vlastně ta tíseň toho zásobování, jo, že vlastně to zásobování už nestíhá. Ano, tak to bylo to za druhé. Mě by zajímalo, co si myslíš o tom, kdy nastává moment, protože stárnutí, jak jsi říkala, tak souvisí s úbytkem nějakých sil, souvisí s takovou křehkostí, kterou ty lidi získávají. A
aby se třeba vzdávali něco, co mají rádi. Mně se to stává často u pacientů, kteří jsou starší a přijdou a řeknou, já bych tak strašně rád jel na ty lyže, já to tak miluju, ale já už se tak bojím. Teď nevím, jestli to mám zkusit, nebo nemám to zkusit. A já vlastně taky nevíš. Vůbec nevím, co těm lidem poradit, jak se k tomu postavit. To je úplně individuální. První by bylo jako uvážit, jestli ten člověk zná nějakou sjezdovku, na kterou si ještě troufá. Jo, protože jako jezdit na lyžích můžeš tady na loučce a je to fajn, anebo si musíš vyjet na nějakou velikou sjezdovku a pak se nahoře třeseš. Jo, to je první. Takže probrat s tím člověkem, jestli ještě má nějakou šanci bez velkého strachu to udělat. A druhá věc je jako vyrovnat se s tím, že něco už nejde. Ano. A užít si zimu. Jo, to je taky to. Ano, je otázka, jestli teda je to jenom to ježdění na lyžích, který je opojný, anebo jestli je to užít si tu zimu. Užít si tu zimu, to je pro nás všechny už těžký, protože ta zima není. Jo? Takže ono nás to potkává všechny a když přišlo 2. prosince ta záplava sněhu po celé střední Evropě, protože já jsem byla tamhle daleko v Rakousku a vy jste byli tady a tady všude to bylo. Najednou bylo bílo a všichni jsme byli šťastní jako malí děti. Jo, i když byl absolutní chaos. Ale to se nám taky líbilo. Já myslím, že jsme si to všichni užili. Jo, ale to se stane tak málo kdy. A na tom umělém sněhu, to je příšerný. Jo, takže, aby si to, jo, je to v tom trošku dostat se do té skutečné přítomnosti, aby si zvážil ten člověk, jestli fakt to ještě je to, po čem touží. Protože i ten průmysl lyžařský je dneska něco úplně jiného, než bylo před 20 lety, před 30 lety. Jo? Takže je to v té přítomnosti, ale je to velmi individuální. Prober to s ním. Děkuji, protože já když si vzpomenu na tvýho tatínka, který v 90 tady chodil na běžkách, tak si myslím, že i vlastně ta kvalita života souvisí s nějakou motivací životní. Něco dělat, něco chtít, ano. něco dokázat. Což jakoby... Dokázat ne, ale je to... Můžu? Nemyslím velký slovo dokázat. Jo. Ale právě se mi pak třeba těm lidem nechce úplně ta motivace vzít a tak se pohybu na ty hraně. Ale to je právě to, ta realita. Tatínek už nejezdil na lyžích, on si šoupal. A říkal to taky. Jo, já už nejezdím, já se šoupu. A to je ta realita. On si to užil v té míře, jaká pro něj byla ještě možná. Protože věděl, že kdyby se pustil do něčeho většího, tak se někde vymlátí a bude po všem. Jo? A v tom to je. To je to, co myslím. Jako, pokud si ten člověk najde nějakou tu loučku, na který si ještě může hezky sklouznout a je to v pohodě, tak proč ne? Ale musí to hledat a musí se s tím vypořádat. Jo? A druhá věc je, že opravdu jako je něco jiného na tom přirozeném sněhu. Tatínek taky byl tak smutný, že je to tak zřídka, protože už ty pole nebyly zasněžený. Že jo? Jinak to bylo tady za humny skvělý. Ale už to bylo málo kdy. Jo? Takže i to je potřeba zvážit, že ta kvalita toho sněhu prostě je úplně jiná. A už nesjížděl, pozor. Jo? Ale stejskal si. Hele. Jo, ale táta si stejskal, ale nebylo to takový to zátěžový. Jo, bylo mu potom smutno, ano. Ano, ale tak každému je po něčem trochu smutno, ale musíme se na to podívat prostě zpříma. Jo, a v tom je to zaplať pánbu a děkuju. Já jsem to ještě zažila. Jo, a tatínek si to užil v životě. A on si užil, hele, když jsem probírala fotky, on si užil ještě něčeho, co tady už nikdo nepamatuje, kdy chodili s těmi tuleními
kůžemi na Slovensku po vysokých horách, kde nebyl nikde nikdo, žádný záchranný vrtulník. A sjížděli svahy úplně na divoko. Takže zaplať pámu, že to všichni přežili. Ale jako to jsou... A potom se mu mohlo stejskat taky. Taky se mu stejskalo. Ale to prostě je něco, co už není. Ano, stejská se nám potom. Ale musíme žít v tom, co je. A to musíme prostě přijmout. Že takové věci zanikají. Třeba obyčejná, zasněžená, bílá zima. Kde je? O to víc ji užijeme, když přijde aspoň na těch pár dní. Ano, o to víc se radujeme jako malí děti všichni. Ano, když to máme 2 dny. Tak. Co byste řekla lidem, když mají nadměrný strach ve stáří? Teď jsme mluvili o tom sněhu. Moje babička i maminka jako bydleli v Jablonci, nebo bydlí maminka a bojí se v zimě chodit ven na sníh a připadne mi, že jí to omezují fyzické schopnosti, že by ještě mohla teď mladší. Jak mluvíte s lidmi, když mají ten nadměrný strach? Mhm. Strach je vždycky špatný rádce. Ale tatínek taky říkal, že u starých lidí ten strach je rozumný. Jo? Takže tam, ano, protože kdyby neměli ten strach, tak se pustí do věcí, které jsou nebezpečné. Jo? U babičky bych řekla, tam je potřeba vyšetřit, proč se tolik bojí. Ten strach vyjít ven, když je sníh, souvisí nejvíc s nejistotou nohou. A tam hraje roli i obutí. Jo? Takže je potřeba vědět, co babička nosí, jak cítí nohy, jak vnímá nohy a jestli je má pohyblivý. A jestli jí pomůžou hole. Jo? Protože po 4 se chodí o něco líp než po 2. Jo? Takže tam je spousta věcí, které je potřeba zjistit. Další věc je, já jsem s tím nikdy nepracovala, třeba Marek, druhý Marek, má zkušenost s tím, že učí někdy starší lidi padat. Jo? Že vlastně ten strach souvisí s tím, že neumím padat. Třeba tatínek uměl výborně padat. Jo? Ten prostě spadnul a zase se zvednul, protože uměl padat a věděl to. Jo? A to je zase ta celková pohyblivost. Jo? Máte starý lidi, kteří jako nejdou na zem, protože nevědí, jak by se zvedli. A to je špatně. To je špatně prostě. Jo? Takže tam bych řekla u babičky, jako je potřeba se podívat na víc věcí a třeba i na to, jak se dostane na zem a jak se dostane ze země. Protože když zjistí, že to jde, tak vlastně je taky osvobozená. Jo? Takže já jako neříkám, že umím padat, ale lézt po zemi umím, takže jako já si poradím. Ne, to já umím. Kdo rehabilitoval někdy malé děti, tak to musí umět. Protože s nima se to bez lezení po zemi nedá. Já se tady zeptám teda na tu obuv. Aha. No, tak já myslím, že když se podíváte na špičky svých bot a na špičky mých bot, tak jako je tady vyznatelný rozdíl. A pak, když se podíváte na svoji patu a máte tam ten krásný podpatek, který je ještě navíc pružnej, jo, tak tady vidíte, že nemám žádný podpatek, takže je to úplně placatý. Ano, vy máte krásné boty a já mám bosí boty. Jo? Ale vždycky nebo ne vždycky, ale říkalo se, že by ta obuv měla mít trošku podpatek, třeba jako pánský. A jako tím, tak... že má člověk tu plochou nohu, příčně plochou a ještě v těch rovných se mi nikdy nechodilo dobře, teda když byly úplně rovný. Jo, tak
příčně plochou nohou si tady vytváříte, protože... No, já už mám, ano. No, jasně. A to máte i protože máte takovýhle boty. Já v nich chodím málo. To já vím. To jsou vždycky ty pacienti, co přijdou a říkají, já jsem si oblíkla tu podprsenku pro vás. Ano, to mám nejradši. Tak. Ano. Takže, co se týče podpatku, takovou jako grotesku trošku, když jsem nastupovala na své první pracovní místo, tak jsme dostali pracovní obuv, takový vázací plátěný boty s podpatkem 4 cm. Jo, tak to byla naše povinná pracovní obuv. A dneska, jako když se lidi ptají, jaký podpatek, tak se ptám, a viděli jste miminko, který se narodilo s podpatkem? Jo, jako my jsme stvořeni tak, abychom mohli dobře žít. A kdyby se narodilo miminko s podpatkem, tak mu ho určitě hned odoperujou. Jo. Jo? Takže podpatek vlastně nedává smysl. Žádnej. To jsou takový ty obuvnický a ortopedický teorie. To jsou klasické teorie. Právě, jo? Že i ortopedický, že ortopedická obuv, ano, sportovní obuv. Jo, všechno to má podpatek. No, a i když vlastně v tom chodíte, ale ta noha musí být zdravá, když třeba chodím po tom asfaltu a mám tyto boty, tak je mi v nich bude dobře, ty vaše boty teda. Jo, ty moje boty. No, ne ty moje. Aha. Jo, tak ty moje boty. Když budu chodit jako po asfaltu a ta noha už vlastně je příčně plochá. Hele, aby vaše noha chodila v mých botách, tak se musí ještě chvíli něco učit. Cvičit. Učit něco. Vy se musíte naučit pracovat s tou nohou, jako ta noha se musí naučit spoustu věcí, aby mohla chodit v těch botách, jako mám já, a pak může chodit i po asfaltu, i po všem, protože je zdravá. I když jsem v tom starším věku, tak myslíte, že to můžu ještě dohnat? To se uvidí. Těch nohou. To se uvidí. Já myslím, že jo. Já se taky myslím, že jo. No, zrovna nedávno jsem vzpomínala na svého nejstaršího pacienta, kterému bylo přes 90. A byl to úžasný člověk, umělec, který ještě znal ne přímo Feldenkraise, ale jeho první linii žáků. A byl do toho zamilovaný a právě on jako se furt učil. Bylo mu přes 90 a ještě jsme vždycky nalezli něco, co se ještě může učit. Hrozně to bavilo, mě taky. Dobře, děkuji. Jo, takže jo, to je jenom o tom... Poslední otázka, kde kupujete tyto boty? Musím říct, že mám dobrého přítele Lukáše Klimperu, který založil firmu Ahinsa. A to jsou tyhle boty. Uh-huh. A on nedovolí, abych si je koupila, protože mi je dá. Takže jako já to mám takový jako jednoduchý. Ty boty jsou lehké. Jo, lehkost ty boty je důležitá. Potom vidíte tu špičku. A tam prostě vidíte, že není žádné zúžení, ale je rozšíření. To je druhé poznávací znamení. A na to třetí musím odložit mikrofon. To je toto. Jo, že vlastně s tím... Ano. Jo, v tomhle můžete pracovat prsty. Ano. A většina lidí, když si kupuje boty, tak udělá tohle. Ale to udělá každá bota, prosím vás. Teda ne úplně. Jsou i tak tvrdí, že neudělají. Ale toto uděláte jako normální sportovní obuvy taky. U vašich bot to uděláte taky. A to není to nejdůležitější. To nejdůležitější je toto. Toto. Že ty prsty můžou hrábnout do země. Jo? A jako opravdu je to ohebný. Prosím, pohodlí ne. A jak vlastně se ptala Dita o tom, jako jestli ten člověk si může ještě zalyžovat, vůbec jakákoliv troška fyzické práce
troška toho nepohodlí je velmi prospěšná. Opravdu prospěšná. Vlastně tím stárnutím taky klesá trochu adaptabilita. Jo, že už přece jenom něco už je nám, to už radši ne, ano, ale určitou míru schopnosti se adaptovat bychom si měli zachovávat. A to musíme trochu překonávat to nepohodlí. Jo? Takže třeba chodit ven aspoň skoro za každého počasí. Nečekat, až bude ta správná teplota, protože dneska je horko, a dneska je zima, dneska je vítr a dneska prší. A učit se s tím, co mám, zase ten další den dobře zvládnout. Děkuju.